Takže zdravím všichni, vítejte opět do dalšího videa. Dneska si zahráme hru jménem Wings of Revenge. Dneska si budeme tady házet s vlaštovkama jako za mladá. Vy jste nikdy neházeli vlaštovkama. Já jsem párkrát za to dostal poznámky v mým dětství, já si to moc dobře pamatuju. Ale dneska mě napadlo, že jsme si tenhle krásný zážitek zopakovali, jakože tady na tohle přímo hra. A to je krásné město, já mám nejspíš nějakou úspěšnou práci, jsem nějaký úspěšný businessman, který je hodně vysoko. Čau! Tady spíš moje sekretářka, že jo? Jak se dneska měla? A ne, ty nevypadá, že jsi zrovna jako můj typ. To je jedno. Oh, radio. Co to se dělá? Oh! Shit, nějaká romantika tady. Kotě, co teda to? Ty a já, dneska večer? Ne, ne, ok, to teda, to jsem nechtěl říkat. Prosím vás, zabijte mě, proč tady to, proč se vůbec pokouším? Můžete mi to vysvětlit? Proč se sakra vůbec pokouším o tohle? Oh, necháme to nějaký pořádný song, aspoň ne? Oh, to je ono. Oh, pojď! Pojď, oni si se mnou zatrsej! Ne, dobře, asi není teďka ten správný čas na tady tohle. To je jedno! Jdeme konečně si tuhle hru zahrát. Tady takhle máme v levelu, to je geniální, oni to mají udělaný jako výtah. OK, jdeme do prvního levelu. Oh, čau, tebe jsem dlouho neviděl. Oh, můj bože, co vůbec tam klikáš na ten počítač? To je strašně prostý, že já se nebudu dívat do motoru. Mně je jasný, že si celý den na Facebooku a nic neděláš. OK, tady máme vlaštovku a kam to máme trefit? Můžeme to trefit na naši oblíbenou sekretářku? To asi ne, že? To asi nemá být tak těžký. Oh, nejspíš na tu hlavu, že? To je náš šéf, to musíme trefit, jako pokaždé. OK, mám to? Trefil jsem ho, pojď. Oh, no tak, když to byl kousek, viděl jste to? Asi bych do toho neměl dávat takovou sílu, že? Takhle? Oh, ne, tohle asi nebude fungovat podle představ, že? Dobrý, to je ono, pojď. Trefa! Yes! A trvalo mě to jenom 4. Oh, easy. OK, jdeme se na něj podívat, co tam dělá. To je za to, že mě dáváš malý plat, ty parchante. Tak jo, jdeme do výtahu, jdeme se podívat na další level. Oh, zase ty, oh můj bože, ty jsi mě tak strašně chyb... Ne, nechyběla, ty jsi dobrý, tebe radši dál. Pokračujem, nebudu se k tomu vyjadřovat. OK, jak se tady můžeme to trefit? Musím přes ten sloup, že? Já můžu s tou vlaštovkou otáčet. Oh, wow, oh můj bože, to bylo tak strašně dobře, dobrý odhad. OK, zkusíme to úplně na max. Pojď, už jsem skoro tam. Oh, já to budu muset zase dát hodně nízko, že? Když budu takhle plnou silou do toho. Takže co takhle? Oh, wow, to je ono! Trefa! A trvalo mě to jenom 3. Jak to, že 3? Jak to mohl dát na jeden? Sakra, kdybych se trochu víc snažil. To je jedno. Oh, čau, jak se dneska máš? Doufám, že máš krásný. Pěkný plakát, mimochodem. Takhle bych se taky měl pořídit doma. To je pozitivní. Já potřebuji taky nějakou pozitivní energii v mém životě. YouTube komenty mě od poslední dobou moc nestačí, abych vám řekl pravdu. Sakra, kde vůbec je ten týpek? Come on, tref. Oh, on je až tam? To si děláš srandu. Počkat, kámo, tady tohle asi nebude fungovat podle představ. Já ti nebudu kecat. Oh, tam je ale fen. Co kdybych ten fen zapnul? Čistě teoreticky. Ne, já to otočím. OK, neotočím to. Mám zapnout ten fen? Jo, já jsem ho fakt měl zapnout. To je drsný, že to mají v týhle hře takhle vyřešený. OK, pojď. Ne, co když to vůbec nefunguje? Já jsem ho zase vypnul, že jo, milem. Yeah, teďka jsem ho zapnul. Takže zkusíme tak. Wow, pojď. Tamo, trefa, dal jsem to! A zase mě to trvalo jenom 4. Easy. No nic, ty mě chybět nebudeš. Pojďme tady něco pořádného. No ne, tohle není ono. Oh, to je ono! Jdeme do toho! Jdeme do akce! Aha, to furt zaplí, že? Hej, prostě nic dobrýho nehrajou v tom rádiu. Jako to nebude fungovat. O ne, tady jsou všude ty větráky. To je špatný. Jak se přes to mám dostat? On je úplně tam vzadu typuju, že? Ten týpek. Jo, aha, ty jsi až tam. OK, zkusíme to trefit úplně takhle rovně. A budeme doufat, že ho trefíme. Pojď, kámo. Jak to? Já to budu muset trefit ještě výš, že? To asi nebude jen tak jednoduché. Pozor, tak zkusíme to třeba nějak takhle. Že by? O, to je moc vysoko asi. Ne, není. To dokonce to nebude ani stačit? Wow, tak jo, ještě víš, jako mě to nedělá problémy. Ale to budeme muset tím bádem třeba až takhle, že? Netrefl hlavně ten strop, oh, kámo. Wow, opravdu, really? A což to trefíme takhle rovně? Ale on to nikdy nevidu. Aha, takže když zmáčknu šipku dolů, tak ono to míří víc dolů. To jsem taky asi mohl zjistit trochu dřív. Takže Včko to asi drží směr nahoru? Ne, takhle to nefunguje. Nebo počkat, to asi trefil ten fen, že? Nebo ne? Já to zkusím jen tak. Jo, to trefil ten fen.
Já šipku dolů nemám, takhle bohužel tahle hra nefunguje. Ach jo, nemůžu třeba vypnout. Aha, počkat, moment. Já celou tuhle dobu jsem tam dal studený vzduch a dvůli tomu to táhlo, počkat, tohle nedává, takže to teďka ten vzduch sakuje. OK. To už dává smysl. Teďka už se teoreticky. Wow, OK. Tohle asi nepůjde podle představ. I když, kdybych to třeba dal takhle, tak to by šlo tohle, to by šlo. Podívejte na to. Oh, wow, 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 wow. Drž to dolů, drž to dolů. Táhni to dolů, sakra. To je moc vysoko. Možná bych to měl hodit výš, že? Oh. A takhle ono teďka se sklopí dolů a úplně těsně předtím. Jo, jo, yes, mám to! Konečně! Jenom 19 papíru. Easy, tebe dál. Oh, kde jsme tentokrát? Se tady tohle. Ježiš, ne, tady jsou ještě malý větráčky a ještě k tomu se dají otáčet. To si děláte ze mě prdel, jak tohle mám sakra dát. A kde je prosím vás můj šéf? Počkat, tohle, ale tohle není ani poslední level, uvědomujete si to? Tohle sakra není ani poslední level. Můžete mi vysvětlit proč? Proč mi tady tohle děláte? Ok, zkusím to jen tak hodit, abych zjistil. Počkej, když to hodím takhle, někdo to poletí tady má a pak tyhle dva větráky bych potřeboval nějak zapojit do akcičky. Ok, ne, tenhle ne, nebo jo, tenhle bych potřeboval zapojit. Ha, tohle asi nevyšlo podle představ. Já to zkusím trochu přímo na tam ten větrák. Víte, jaký teďka myslím? Tady tenhle větráček. No, proč se to o to nezachytí, když to je tak strašně blízko? Oh, podívejte, to je takový ten malý robot vysavací. Tohle bych jsem strašně chtěl někdy mít doma. I když vím, že, že to nejspíš nefunguje podle představ, tak to vypadá strašně dobře a může s tím machrovat před kamarády. Oh, wow, wow, to je dobrý, už se někam dostávám. Nebo ne? Oh ne, nech ten můj papír na pokoji, když to byla moje vlaštovka, chudák. Proč bys mu tohle dělal? Oh, ale já tam skoro jsem lidi, já možná nebudu teoreticky potřebovat ani použít jeden z jediných těch větráků. Já jsem to schopen vytočit. Jediný, co já musím udělat, je trefit se na tenhle fen. Aby mě tenhle fen nakopnul. Protože já tam ztrácím výšku. To je jediná věc, kterou já potřebuju. No. OK, pojď, lalalala, už jsem skoro tam. To dám, tohle je moje, pojď, no, no, pojď. Konečně! Ježišmarja, celou dobu jsem se nechal bejtnout těma podělanýma větrákama, já jsem z toho nic nepotřeboval. Mně stačil akorát tam ten jeden. Oh, to mi nedělejte tady tohle. Ok, on je tam a já jsem tady, dobrá. Takže zkusíme zhrnout situaci, já to jenom tak zkusím for fun. Já chci vidět, co z toho vypadne. Aha, tam je sklo. Dobře, tak jo, to jsem zjistil. A teďka spíš zjistit, jak tady tohle dáme. Jo, takže tady to mě nabádá tam, s tím, že tady tohle potom vystřelím tam rovně. A to asi trefí toho šéfa, typuju. OK, dobře, to jsem schopen vzít. Dáme to na poprvé? Co mi na to? No, na podruhé, ale to je to skoro to stejný. Tak jo, dobře, lízni to! O, cože? Co to sakra bylo? Kdybych úplně kašlal na tam ty větráky. A šel udělat tady tohle. Co mi na to? Jo, to bude stačit. Ne. Ne! Viděli jste to? To ne, to mi nemůžete dělat. Ještě jednou. Tohle vyjde. A, dobrý. Nestrácej výšku. OK, to je ono. Oh, mám to! Úplně těsně. Ani nechápu jak, ale nevím, jestli se to vůbec takhle mělo dělat. Možná tam byl nějaký víc fancy způsob, jak to dát, ale mě to nezajímá, já jsem to porazil. A oh, já jsem tak dobrý. O ne, ježiš, co je tady tohle, to si děláte ze mě srandu. Já to ani nevidím. Můžu to přehodit? Asi jo, že? Tak zkusím zapnout všechny větráky. Co tam ty větráky, můžu se k ním nějak dostat? Když se to zabludiště tady tohle. No, kádo. No, tady mě moc nepomáháte. Ok, takhle? Že by, já vůbec nevím teďka. Já budu... Oh, wow, co skoro byl? Na poprvé, já ani nevím, kam jsem to měl házet, ale asi očividně tady to budeme házet. Takhle, jo, přes tuhle škvírku to zkusíme trefit, opatrně a boost, ne, ježiš, já jsem zvláštěl pravý tlačítko. Ok, ještě jeden pokus, tentokrát už to na 100% dám, tohle je easy, nebojte, já přesně vím, co teďka musím dělat, easy. Mě to strašně uspokojuje, že můžu zapojit své mozkové buňky po dlouhé době a dát takovouhle velice intelektuální hru, ale jen otázka, co teď? Ok, teďka asi už vím, že tohle nebude jen tak, tady budu možná použít trochu víc větráků. Tady vidím jeden. Ok, takže jak to budu posílat? To hodím s tadyma, takhle, up, tady se to takhle odrazí. A tady tohle je potřeba nebo ne?
Já vůbec nevím. Tady tohle taky možná není potřeba. Ono se to spíš odrazí o tenhle, potom to půjde sem, já to tady takhle stočím a dám ho. Takže potřebuji jenom jeden větrák. Tohle bude easy. Plnou silou vpřed! Stoč ho! Wow, OK. To možná nevyšlo podle představ, to nevadí, ještě jedno. OK, teď už to musí být. Pojď. No. Wow, OK. Dobře. Asi vím, že tady tohle bude fungovat. Já už vím, já to totiž musím kompletně. Jop. Já to musím totiž, aby to se to stáhlo dolů, tak to musím dát naopak. Já jsem říkal, že mě to až tak vyhodí. Bych vám řekl pravdu. Podívejte na to, to je strašně agresivní. OK, tak a teďka to zhodí dolů. Jop. Co? Když to zhodilo dolů? Oh, jo. A to tak! Já to točím moc pozdě vždycky. Já zapomenu mačkat to levý tlačítko. Hned teď už to musím stáčet. Hned teď. Oh, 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 pojď, pojď, pojď! Jo! Konečně! To nebylo 12, to bylo 2. Tam omylem přečetli já 10, já nevím proč. To je chyba ze hry. OK. Oh, se ale každopádně blížíme k finálnímu levelu. Wow! Co ty rádia tady sakra dělají? A kde je můj šéf? Oh, congratulations, to je všechno? Aha, OK. Nakonec jsem použil 101 vlaštovek, submit score. OK, no, takže to je všechno, tady tohle. Aha, jsem čekal teda trochu víc, abych vám řekl pravdu. Jako ještě ta hra začala bavit a musí končit, ach jo. OK, každopádně tohle ode mě bude oficiálně, jestli se vám tady tahle hra líbila, nebo jestli budete chtít víc takových podobných blbostí, určitě můžete nechat palec dole, že budu s toho moc vážit. Ale ještě jednou díky moc, že jste vydrželi až do úplného konce a budu se rád zapětit dalšího videa. Teď zatím čau!